Když Nymburk poznal jména svých soupeřů, mluvilo se o skupině smrti. Ve velkých týmech s euroligovými zkušenostmi byli totiž velcí hráči, třeba Horace Jenkins. Jenkins je něco jako energizer, on se nikdy neunaví. Excelentní hráč, s největší pravděpodobností nejužitečnější hráč tohoto týmu. Je pro ně nesmírně důležitý. My víme, co dokáže, je těžké ho zastavit. Pokusíme se na něj hrát tvrdě a doufáme, že dá méně bodů než obvykle. Jenkins provede dva trestné hody. Mě byl asi jeden z největších zážitků Horace Jenkins z italského klubu Bologna, protože je to opravdu komplexní hráč. Vynikající obránce na útočné půlce je v podstatě nebranitelný, záleží opravdu na tom, aby ho pokryla celá pětka na hřišti a je to opravdový vůdce a opravdu se mu povedlo celý ten Uleb Cupový skupina se mu povedla hrát velmi dobře. Jednou z těch největších hvězd, proti kterým jsme hráli v Ulebu z těch hráčů, tak určitě byl Horace Jenkins, který hrál dlouhá léta Euroligu, když se nepletu, poslední dobou hrával Hapoel Jeruzalém. Často jsem se na něho díval vlastně na ČT4, když začala dávat Euroligu. Jsem tam několikrát viděl a určitě je to rozehrávač výborných kvalit. Určitě jeden z nejlepších, co se v Evropě pohybují, ale jde vidět, že, jak se říká, dá se zastavit skoro každý, nebo asi každý, ale musí se prostě v obraně chtít a myslím si, že máme na rozehrávce výborné obranáře a hlavně v tom domácím utkání se to určitě povedlo toho hráče přibrzdit a i to pomohlo určitě k té výhře.